Takže ahoj, tady je Lopa Jessica, to je na můj druhý kanál a prostě, jak jsem tady dlouho, ale vůbec nenatáčela, takže tohle je jenom moje druhý video, co to bylo, no nic, jsem teďka na chatě, my tady budeme celý léto, takže je to tady fakt super, takže vám to tady chci trošku představit, abyste měli o tom představu, co to ta vlastně chata je. Takže, no, každý si to představí jako nějakou dřevěnou chalupu, nebo já nevím, ale pravý opak, jdeme zjistit, co tady všechno je. Takže máme tu rybíz, cash a rybíze, wow, no ale jdeme dál. Teďka chodím krajinou, kde jsou všude včely, super. Já mám pořád v botě, jako nesnáším. Co bych vám tak mohla něco popovídat, když tady takhle budeme chodit? Vůbec jsem to nezastřuje, a jako na mě nechci. Mokrá dráva, čus! Jsou naše slepičky. Ale to není všechno. Nemají takovej malý výběžek, nebo jak by se to dalo říct. Jdeme dál. Takže to jsou naše slepičky, které snášejí vajíčka. A chci vám taky ukázat moji oblíbenou slepičku, Sáru. Teda, jo, jsem ji takhle nepojmenovala, já bych jí dala úplně jiný jméno. Tady naše slepičky snášejí vajíčka. Jakože v pohodě. Takže jdeme sem, tady máme slepičku. Další. Žádný alkohol tam nevidím. A teďka vám představím králíky. Tada, buh. Takovýho králíka jste asi ještě nikdy neviděli. Čau. Tady odložím na se. No, dobrý. Čau. Ty to moc se hladit nechcou, ale dobrý. Tak čus. Jo, tady tento je v pohodě. Čau, kamo. Moje velká, jo, králík. Proto potřebuju takovou velkou klec. Prosím tě, můžeš toho přestat nechat. Prosím, nechci ti nějak pošla. A my ještě máme tam vevnitř, ale tam se mi nechce chodit. A tady takhle mají velký výběžek ty slepice, takže oni chodí až nahoru. Ale tam se mi zatím nechce, takže jdeme dál. Mazlená, že jo? No myslím nějaký, kdo ví co, prostě říká, že jsem strašně rozmazlená, nebo že jsme strašně moc bohatí, nebo já nevím prostě. Jakože nám to i dali jako nějaký věci zadarmo, takže jo. Takže nebojte, myslím si, že úplně nekoupili, ale prostě musím pochopit, že někdo toho má víc a někdo ví. A určitě se tím nechci vychobovat, protože, proč vám to vlastně ukazuju? Jo, to je dobrá otázka. Protože vám chci ukázat zvířata, protože jste se na to strašně moc ptali, tak dobře. Jili! Ty jsi malý takovej, malý. A ty bude mokří, to vidím. Ach jo, strašně tady malý. Takže tohle jsou naši koťátka. Můžu vám tak rychle říct, jak jsme na ní přišli. Prostě nějaká divoká kočka nám porodila u pštrosu a byly tam 4 malá koťátka. My jsme se teda o ní starali, mamka si na nás. Jako vidíte to? Ono se to prostě v pohodě vylezlo na strom. Cože? Jako vidíte, to je ten strom velký. A to je to taky. Ach jo, to jsou prostě kočky. Ale tohle keci, to jsem teda od nich odešla, protože mě chci ukázat, ale tam jsou nějaký lidi, kteří radši o to nejdu. Nám totiž dělají podlahu nějakou nebo co asi. A no ona se teda nás tak nezvykla. A potom se odesla 2 a my jsme se nakonec nechali 2. Tady jsme jen jednoho a ostatní jakože porozdávat mým kamarádům zadáčo, ale nějak to nevyšlo. Tak aspoň jsem ráda, že odesla 2 a že můžeme mít 2 a ne 4. To bych ani nevěděla, jako to rodiče snesli. No a teďka dáme keci, co vám chci ukázat. Vidíte tam ty lidi? No právě proto jsem odešla. Černá labuť nám přišla, dělá machna, tyjo. Čus. A ty kočky se mnou jsou 2 a jedno neví a jedno whisky. A whisky dostal jméno kvůli tomu jídlo pro kočky Whiskas. Takže, aby se vědělo, že to není ten alkohol, jo? No, teďka jsme ještě měli pejska, asi před týdnem nám umřel, takže když ale takhle sem chodím, tak je tady úplně mrtvo a to se mi někdy strašně brečet, protože on tady vždycky nám úplně nejvíc chránil pozemek a prostě všechno. A tady jde vycházet dobrý fotky. Já jsem se vám nikdy nepřišla. Tady nám roste víno. Roste víno jako takový ještě flaška k tomu, ne? A jo, ty velký vínko. To jsem se tady jenom jednou koukala, ale to mi jako stačí, jo? Kulička. Ty jo, já už jsem jak se takhle už procházím, tak jsem pozvěla, kdybych mohla tak fotit hezký fotky. Proč tak jako dělám s tím dočekat, ale dobrá. Chci vám říct takový, jo, chci ukázat ten nejlepší, co tady prostě může být. A úplně jsem z toho nadšená. Pštrosy! Jo, máme pštrosy, no a co jako má být? Ty, oni mají tak malou hlavu. To je teda tanec, tyjo. Já si myslím, že se mají, jo. Myslím si, že se mají opravdu dobře, že jinak natýráme nebo tak. Dobře, a taky vám chci ukázat jeden věc, který jsme tam zvedli od našeho kamaráda. A, počkat, tam se asi nedostanu. Ale to nevadí, je to teda domeček na stromě. A myslím si, že je nějaká rozhledna. Je to domeček na stromě, jo? A to je hezký kámen. Co vám teda jakože ukázat to celkem hodně. Neukázala jsem vám teda
všechno, protože už se mi to za trošku soukromnější. A tak aspoň jste viděli zvířátka a pár věcí, které jsem moc ani nechtěla říkat, ale tak když tento kanál skoro nikdo nesleduje, tak to nějak využiju a radši jako kdyby se nic nestalo. Takže snad se vám toto video líbilo, prostě to bylo jen tak z nudy, prostě jsem vyšla ven a začala natáčet. Tak jo, tak tohle mohu čekat. Čus.